Dobrý den. Ráda bych vás přivítala s pořadem setkání tady u nás v Liberci, městě pod Ještědem. Na rozdíl od mých kolegů, kteří už pořad setkávání točili, tak vás nevítám u božích muk, opravených kapliček nebo u krásných domů. Vítám vás na prosté jednoduché louce. Vedle mě po pravé ruce je poměrně hustý, nevzhledný les. Ale zjistíte, až se do něho ponoříme, že v tom lese může být i něco, co se může stát nějakým naším setkáváním. Nějakou zajímavostí, která nám určitě hodně přinese. Vcházíme do lesa, který, ať se to nezdá, bývá kdysi zahradou a parkem. Rostly zde vzácné dřeviny, citrusovníky a obklopovaly Brošeho vilu. Nacházely se zde i velikánské skleníky, kde se pěstovaly vzácné květiny, například orchideje. Teď už přes ten nepříliš přívětivý les přicházíme k místu, kde byla dříve zahrada, park, kde stávalo arboretum a kde také stávala Brošeho vila. Po Brošeho vile je tady už pouze torzo jezírka. Tuto vilu v roce 1904 postavil textilní průmyslník Josef Broše starší. Ten ji poté jako dědictví předává svému synovi také Josefovi. Ten však brzy na to odchází do války a umírá na frontě. Jako dědictví získává tuto vilu jeho žena a dcera. Ty však v rámci odsunu sudeckých Němců po válce odcházejí do Německa a zde stopa po rodině Brošeových končí. V roce 1948 nabírají věci rychlý spád. Vilu přebírá STB a vytváří v ní internační centrum pro duchovní. Těmi nejznámějšími z nich byl otec kardinál Josef Beran a otec biskup Hlouch. Pojďme se ale ještě jednou podívat blíž na osobnost otce kardinála Josefa Berana. Otec kardinál Josef Beran se narodil 29. prosince 1888 v Plzni. Jeho otec Josef Beran byl učitelem, maminka Marie byla ženou v domácnosti. Po tatínkovi získává Josef Beran lásku k vlasti, k národu, k lidem, získává základy své víry. Po mamince zase zdědil umělecké vlohy. Josef Beran vystudoval gymnázium a poté pro své studijní výsledky mu bylo doporučeno studium v zahraničí ve Vatikánu. Po návratu ze studií ve Vatikánu se otec kardinál Beran dostává do hledáčku státní policie a komunistického režimu. Kardinál Beran je pro své názory, zastávání se utlačovaných, připomínání nějakých principů, morálky, se stává absolutně nepohodlným. Proto dochází k jeho internaci, která se protáhne na dlouhých 16 let. Od roku 1951 do roku 1953 byl otec kardinál Beran internován tady v Brošeho vile. Posléze mu po složitých jednáních s komunistickým režimem právě tento umožní odjet do Vatikánu převzít kardinálský titul. Ovšem za podmínky, že už se nikdy zpátky do vlasti nevrátí. Arcibiskup Beran je postaven před nelehkou volbu. Rozmýšlí, jestli ze země odejít, jestli opustit svoje věřící, lidi, kteří na něho spoléhají, kteří ho milují. Jestli je má nechat na pospas komunistické zvůle. Nakonec se po složitých jednáních mezi Vatikánem a komunistickým režimem rozhodne ze země odejít. Bohužel už se do ní nikdy nevrátí. V roce 1969 se uzavírá osud Brošeho vily a zároveň v roce 1969 ve Vatikánu kardinál Beran umírá. Do vlasti se nevrátí už nikdy. V roce 2018 se vrací do republiky ostatky kardinála Berana a je pochován v katedrále svatého Víta, Václava a Vojtěcha na Pražském hradě. V roce 2019 přijíždí do Liberce papežský nuncius Charles Balvo, aby uctil památku kardinála Berana. Posvětí zde smírčí kříž a vytvoří z tohoto místa místo piety, místo smíření a místo shledávání. Při té příležitosti říká, když teď vidím tohle zarostlé místo v Liberci, tak i přes tu hrůzu, která se tu musela odehrávat, je to tady zvláštně krásné. Smutné, ale i plné naděje. Myslím, že by se tu mohly časem odehrávat malé poutní mše.
mohlo by se tady z toho stát takové poutní místo. A to je i moje myšlenka. Byla bych ráda, kdyby se toto místo stalo památkou na kardinála Berana. Kdo jiný by nám o duchovním rozměru tohoto místa řekl víc, než sám správce zdejší farnosti, otec arciděkan Jurnečka. Já vás tady, otče, vítám. Děkuji, dobré hodně přeji. Děkuji. Milí přátelé, všechny vás vítám na tomto místě, kde se bolest snoubí s nadějí. Bolest, kterou tu zažívali ti lidé, kteří zde nuceně trávili svůj čas. S nadějí, že Hospodin stále člověka doprovází a chrání, že mu stále dává hojnost darů a pokoje. Je to místo, ve kterém člověk i dnes může zažít krásu a moudrost svého lidství, stejně jako podlost a lest, které člověk je schopen. Je to místo, které chceme nabídnout každému z vás, aby to bylo místo ztišení, kde člověk může nalézt odvahu k naději, pokoji a odpuštění. Místo, které chceme vám všem nabídnout, aby tu vznikala touha po opravdovém přátelství a vzájemnosti. A také místo, aby člověk znovu objevil to nejkrásnější a nejcennější, co Hospodin vložil do lidských srdcí. Milovat a být milován. Je třeba něco dodávat k těmto slovům? Já osobně si myslím, že ne. Naprosto přesně to vystihuje to, co já k tomuto místu cítím, proč jsem vás sem zavedla. Budu ráda, když se toto místo stane místem ztišení, rozjímání, setkávání. Vítejte tady u nás.